jsme tady. Enjoy. Brazil. Welcome to the main event. Applying pressure, but I'm not saying make it that. In their hairs, living free. I ain't paying rent. Wake up in the AM, making cheese like Mercedes Benz. Oh, you pay. Please don't take offense. It isn't you. I'm just not interested in making friends. My biggest fear is finding out that this came and went. So go ahead, but I'm staying. Traffic jam. Pele. Prostě permanentní štáv. Permanentní. Prostě totální hell. Ani předjít. Tady se jde jiný freestyle, tyhle. Prostě předjíždíme štáv na pruhu uzavřeným. Asi policajti, vole. To váže, vole, zpátky. Okay, we are here. Welcome. Yeah. The beginner Beginner. in Brazilian waters. Oh my God. Good. He's getting confident. That's everything to do shit. Yeah, boy. Jdem na výlet. Oh yeah. Brazil! Crazy drivers. And Mr. G! Today is bike, my friend. Yeah, finally. In the jungle, finally. Oh yeah. We'll see. Oh yeah, here start the Tour de Gnar in Brazilian style. And he's the pro rider and the owner of the bike park. Let's go! Welcome to the jungle. Baby. 200% humidity and pretty nice climb. Now we can go down. Oh. Přesně, všechny šutry. Pičo, tam byl možná rychle. Taky dobrý. Na oči. To je dobrý.
and we saw that is. Oh. Thank you. Thank you. Tak takhle mokrý se nebyl ani v Kolumbii. This is the wettest ride ever. And now look at the Mr. Pivomeister. Beermeister. Stay in the paradise. Almost ready. Tomorrow is gonna be 10 minutes downhill. Really? Tamarindo. Okay, thank you. You're welcome. And this is our house for today. And the nature is pretty beautiful here. Hodina na místě. Jsme došatnovali a teďka budeme muset šlapat, kurva. Že jo? G, what do you say? I say that we're gonna make enduro 3 hours and a half of enduro. It's gonna be good. Okay. This is dreams come true. Furt vole mokru. Nejlepší je si vzít bílé věci. Asi nepršelo. Perfect drop for Milan. Crazy. Brazilian Dolomites. Dneska byla sick výlet. Dneska by se Ečko šiklo. Ještě nás čeká takový okruh. A měli jsme se dostat zase tamhle. Protože ze mě už teď teče úplně. Bude to ještě hell. Eu tenho uma barrinha para arrebentar lá em cima, comer o gel e descer. Forrado. Tohle je dream. Vou sofrer. Wait. Quer paçoca? Não, obrigado. Vamos dar paçoca e tem sal, né? Brazilský dolomity říkají. Vamos empurrando, que eu tô olhando. A jinak jsem úplně tekutej. Jenom tady kámoš, ten jede na Ečku. Dobré utro. Nothing. I don't understand. Very nice. We We gutted the tire. Oh no. Oh We stopped yeah. it, We And can the rock section. we can go again. Or I won. tady prostě nechceš být. The best finish of the biking day. Oh yeah. Jaguar. I am Jaguar. Cheers. Cheers. Ou você quer o meu, aquele drink forte? Eu prefiro forte. And nice. This is quail cheese. This is called quail cheese. It's a Brazilian cheese recipe. Okay. It's good for like barbecue. You know? Attention. Yeah. Kurwa, noste maso. Noste maso.
Ale to ještě není sedený a... Tady propadne. Takzvaný veganský oběd, když... Vai pra República Tcheca esse vídeo aí. Vai, não vai? Vai. Não, vai não. Je se to. Jestli je něco pro Milana, veganská dobrota. Valeu. Ale my si dáme jenom tohle, vole. Kosový ořechy. Sick. Jsme tady! Enjoy! Beach day! Brazil! Oh yeah! Ještě na pláži. Jedna nádherná a tady je hned druhá. A the big boss is here. And cheers! Cheers! Take a picture. Hi. Oh, Essa é top, hein? absolutely nice. Tohle je místní specialita. Tady se prostě po dálnici procházejí lidi, tyjo. Ale jako furt prostě. Você precisa comprar o quê? Prostě trošku hell. Hola. Not bad. Tak za chvíli na kolo. Jedem k vodopádu se podívat. Auto má offroad mod, ale Tělermé to nepoužívá, že jo? Yeah, sorry. Dneska výprava k vodopádu. Teď to tady musíme přebrodit. Je to tady samá Piranha, takže to musím přeběhnout rychle. Další den v džungli. No, tak uvidíme, jaký to bude. Hey guys, look at it. Fantastic. Fantastic views, pretty long climb. Name of stage. Velociraptor. Velociraptor, to jsem já. Má Madeira tohle. Jo, dobrý ty vole, tohle. Yeah boy! Co tady zaběhem, vole? Ne, ale tak na to, no. Pičo. Takzvaně pozveš kámoše na svý nejlepší traily a vole, potr je nevyčistí. Pak to dopadne takhle, vole. Zabít. Oh god. Yeah, the best trail ever. Yeah. Tak už se rozmrdali. Ček dobře začal, tak blbě skončil. 3 kreše, jednou jsem trefil ramenem strom. A protože nemám vůbec žádný chrániče, protože je tady vedro jak hovado, no, tak byla to trochu rána, no, vyražený dech. A mám namrdaný rameno. A pak ještě jsem spadnul 2krát, vždycky jsem šláp do prázdna. Ala venclíř. A šel jsem prostě ze srázu dolů na hlavu, výborný. A naposled se ještě rozmydal, tady ten vletěl do spáry a šel taky na hlavu.
Je. Takže jediný, co to spraví, asi hodně chlastu a hodně masa. Takže jdem na to. Spirit. Yeah. Cheers. Thank you. Yeah. It starts today. Yes. Oh yeah. My favorite food. Papaya. Není šídlo, papája. Teď to zasypává ještě nějakou strouhankou, ale to asi nemusím, no. A teď jsem měl nějaký kak, ještě vypadá to jako rajče. Bylo taky docela dobrý. Víte, že to jsou rajčata, nejsou to rajčata. Je to kaky. Nádherný den zas. Então tá. Valeu, vai lá. A Aline tá meio mal, ela acordou ruim da garganta. Krása. Falaram que a Gabi voltou. Tamhle má heliport. Není to vidět, kávo, hodně dobrý. Mokrý jak hovado. Takzvané kličkování mezi hovnama vodka. Pak mám hovno v držce už. Like Brazilian freeride. She show me everything what he have here. Dream comes true. Docela z kopce, tady ten kus. Yeah. E mais esses dois aqui. The Nation. Tem de... Feijoada. Special. Super feijoada. Acho que esse aqui é o gelecrim. Esse aqui é o Only if you are Mercúrio. with birthday. That's it, down. Nejlepší banány v Brazílii, prej. Stavíš na dálnici a koupíš si banány a jedeš dál. Lego. Že jo? Lego. You see the Air Force jet. Air Force jet. Old one. Tá chegando já. Tyhle ty večery. Čum na to. Bude zítra. Janda. Ale někdo se o tom musí postarat, kurva. Ranní yoga. Oh yeah. Takzvaně natvrdo. Drink in Rio. Nejezděte na těch skutrech bez řidičáků, hlavně, vole. Vás někdo zabije. Dneska turisty. Cuando tengo un hijo le voy a poner Bondino. Tak tamhle na tu cukrovou homoli jedem. Jsem tady nahoře v Riu. Sranda je, že se to tady jmenuje Sugarloaf.
na které mám krásné vzpomínky. No. Sice dneska počasí nic moc, ale asi to nevadí. Je to tady pěkný. Rio pode mnou. Tamhle kříž. V tomhle mostě jsem taky jel. Máš tady celý Rio jako na dlani. Tady s Kristovým křížem. Oh yeah. Celý Rio jako na dlani. Krása. Škoda, že počasí úplně nevyšlo. Další část. Jsem tady v Šukrlochu. Tak na nejvyšším kopci. Tady v Riu. Lidí je tady miliarda. Takže žádný super záběry, ale užívám si to. Tahle pláž se jmenuje samý žlutý taxík tady. Je to docela masakr, ty vole, jak to tady jezdí. Takzvaný šotvatý mezi bezďákama. Tady máte v plný kráse Niemeyerovo poslední dílo. To nepřistála kosmická loď, tohle je muzeum. Jo, bylo to tady dobrý, no. Škoda, že to končí. Takže poslední kokonut.